Dneska zajme Need for Speed. Jdeme na to. Co je novýho? Co začal závodníka? A teď buď si můžu vybrat vůbec mapu nebo tuhle. Už to je jeden preview. A nebo to je Ace. Já jsem říkal, to je tady šalře štice. A je to tady šipili. Takže je to teda... kolik to míl? 4 míl. Takhle, já to mám. Jak se vidí, já jsem se dosekal, nevím to. Horatio Pagani and his team have once again created a piece of art able to speed over 350 kilometers per hour. Created in Pagani's Modenese suit. Pagan. Tohle to asi si Vejt. Měl jsem něco získat? Moc dojíkaj, co skočil. Vejt se já asi nemíl. Na... jo, a to nemá pětá děsa, to jsou dvě za tý. To je nějakým pilátem. Ok, já se preview. Originating from the pits of Le Mans after 16... No, já se... co se se mohla něco či... X... hot... Okay.
An expression of joy. The BMW Z4. Okay. Don't be misunderstood. Hello, it's bad. And bad. Yeah,
O paneiro. O Deus Nis. O Dirig do Aú. O seu. A tua. A cena de Adenauze. É. She is. Muito bem, isso é tudo. É assim, né? É o planeta que vamos visitar, então. I have food musim meat food yet and so we be an adequate send the flowers and yeah the body. Tomorrow is so-